Skypicker jsem si udělal vlastně sám pro sebe, protože když jsem dřív jako student cestoval různě po Evropě, tak jsem se snažil najít ty nejlevnější letenky. A když jsme letěli s přítelkyní do Portugalska, trvalo nám najít ty spoje tak, aby navazovaly několik dnů. Nicméně našli jsme cenu o asi 80% levnější, než bylo kdekoliv jinde. A v tu chvíli mě začalo vrtat hlavou. Trvá to docela dlouho to najít, ale je to o tolik levnější. Kdyby se to zautomatizovalo a urychlilo a nabídlo jako služba ostatním lidem, mohlo by to být docela dobrý. Skypicker šetří lidem peníze. Na některé trasy jsme schopni najít až o 90% levnější spojení, tím pádem ty ušetřené peníze mohou ti lidé třeba užít na dovolené, kam s náma cestují. Aktuálně hodně rosteme v jihovýchodní Asii, jsme velmi silní v Rusku, ve Skandinávii, samozřejmě dobře etablovaní v západní Evropě a nyní plánujeme na třetí kvartál tohoto roku masivní kampaň v Severní Americe, to znamená USA a Kanadě, od které si slibujeme až zdvojnásobení aktuálních tržeb. Aktuálně máme za sebou 3 investiční kola, dohromady 1,5 milionu euro. Naši investoři očekávají samozřejmě zhodnocení svých peněz, raketový růst celé firmy a vytvoření globálního produktu pro vyhledávání letenek, který budou používat cestovatelé po celém světě. Plány Skypickeru jsou rozsáhlé. Chceme nadále růst podobným tempem jako dosud, asi 40% měsíčně. Chceme expandovat na další trhy, USA, Kanada a plánujeme nový produkt, kde budeme kombinovat lety s hotely. A hodně si o toho slibujeme, bude to úplně nový brand, úplně nová webová stránka, moc se na to těšíme. Tak Skypicker je taková velká rodina a my jsme se vždycky strašně bránili nějakým office houseům, nějakým velkým coworkingovým centrum a tak dále. Takže už naše předchozí budova byla taková velká, sice menší a nám se tam strašně líbilo, takže jsme se rozhodli hledat něco podobného, jenom trošku většího. Za dobu mého působení od června 2014, čili něco přes rok, se Skypicker změnil rozhodně dramaticky. Naše obraty vyrostly 15násobně, s čímž jdou ruku v ruce také požadavky na tým, který musel vyrůst 10násobně, abychom zvládli požadavky zákazníků uspokojit. Jenom za poslední kvartál 2015 od dubna do června se náš tým zdvojnásobil z 65 lidí na 130 a to pro náš management znamená také velké výzvy, co se týče schopnosti uřídit tento růst. Náš biznis je založen na nabídce unikátních leteckých kombinací, kdy kombinujeme low-costové společnosti s těmi klasickými společnostmi. V současné době, jak Skypicker neustále roste, tak je pro nás jednodušší a jednodušší s jakoukoliv aerolinkou na světě navázat kontakt. Hlavním argumentem, proč by letecké společnosti měly vstupovat do našeho systému a do spolupráce s námi, je to, že pokud se přidají k nám do systému, tak my jim zajistíme větší prodeje. Náš raketový růst by rozhodně nebyl možný bez našich úžasných zaměstnanců, kteří nám pomáhají naplňovat poptávku trhu a pomáhají firmě růst po všech stránkách, které řeší. Spokojenost našeho týmu je pro nás klíčová, protože naši zaměstnanci jsou ti, kdo dělají Skypicker a kdo nám umožňují náš růst. A snažíme se proto pro ně dělat tady co nejlepší atmosféru, jsme tady v krásné vile a snažíme se prostě, aby všichni tady s náma byli spokojení.